Ahoj, chtěl bych představit velký tábornický nůž, který vyrobil Přemek Moc alias Mujahedin. Nejprve samotný nůž. Nůž je vyroben z uhlíkové oceli, konstrukce full tank. Záštita taky asi z uhlíkovky. Rukojeť Textit, pokud to říkám správně, snad jo. Na šroubech. Vzadu díra na provázek, pojistnou šňůru. Já ji mám z parakordu. Hodí se to. Tady je značka Mujahedin. Nevím, jestli to bude vidět. Nůž je to opravdu bytelný, což jde vidět. Pokusím se přiblížit nějaké rozměry. Délka nože celkového 30 cm. Délka čepele nějakých 17 bez milimetru nějakého. Šířka čepele taky okolo 5 cm. Tloušťka, nemám posuvné měřítko, ale asi nejspíš 5 mm. 5. Rukojeť dlouhá nějak asi 12,5 cm. 12,5, ano. Nůž je perfektně zpracovaný. Moc pěkná práce. Už jsem s ním trochu i sekal, takže taky nějaké video mám z toho, z pracovního procesu. Ostří není až zas tak dojedovatá, jak u některých nožů je zvykem. Ba naopak, na ostří je nechaný až 1 mm, aby vydržel těžkou práci tábornickou, co se týče sekání, štípání, odvětvování a různého, pokud možno někdy i páčení. Už by to měl vydržet. Je to opravdu macek. Tak to je k noži. Teď pouzdro. Pouzdro taktéž perfektně zpracované. Je tam i několik vychytávek. Prostě paráda. První kapsička na švýcarák, který už tam je, ale nemusí tam být, dá se tam dát cokoliv jiného, Firesteel, březová kura. Prostě to, co kdo potřebuje. Já využiju spíš ten švýcarák. Jsou tady takové duté nity, kterýma jsem provlekl parakord, který uchycuji kolem nohy. Když použiju tady tento systém, který Přemek vymyslel, kterým se dá popustit celý nůž i s pouzdrem níž, a nevadí to, když máte bederák,
Pak použiju tady ten řemínek, kterým si to přivážu k noze. A když ho nechci mít níž, tak zase jenom zaklapnu, provleču a je víš, nůž nejde vidět, paráda. Mám tady takovou malou vychytávku, je to možná blbost, ale mi to pomůže, když to oddělám, tak se to vystřelí do tady této polohy, tím pádem si neprořežu tento řemínek. Je to obyčejná gumička provlečená a tady toto zapřáhnutá, takže jednoduchý systém, ale účinný. Jinak pouzdro je moc pěkné. Praktické. Moc pěkná práce. Ještě mohu předvést přímo s nožem. Šup a je to. Beztrestně vytáhnout, zandat. Drží to. Gumička. Obyčejná. Mám ještě v náhradě v kapse několik, kdyby náhodou, není to na závadu. Gumička se vždycky hodí. Moc pěkná práce. Nůž budu využívat převážně v lese, v práci, hlavně tady i na vandrech. Ještě švýcarák. Celková váha nože s pouzdrem švýcarákem nevím kolik, to bych asi kecal, ale bude to vážit dost, poněvadž ten nůž je full tangový, je to macek, takže a ještě k tomu ten švýcarák, takže to co si váží, ale jde to. Moc pěkná práce, moc pěkná kudla, zpracování. Tak děkuji všem.